Ahoj lidičky, Dan se na mě obrátil, že nemůže najít efekt selektive color. Tak si ukážeme, kde ho dokážeme najít. Takže máme dvě možnosti. Buď to hledáme tady v efektech, ale těch efektů tady je hodně. Ale zajímavé je tady, že tady ten název nový rozklikneme a máme tady selektivní barva. Nebo můžeme to hledat jiným způsobem. Tady u toho způsobu musíte chytnout a přetáhnout na fotku nebo video, kde to chcete použít. A nebo druhý způsob, kde to najdeme, dáme editor, barvu a tady dáme efekt, pak dáme barvu a normálně na začátku tady máme automatická, ale když to tady posuneme, tak tady máme selektivní barvu a zase na to cvakneme a funguje to tím způsobem, že tady tím kapátkem si označíme barvu, kterou chceme selektovat. To znamená, která zůstane vidět. Takže třeba tady u těch hasičů dáme modré monterky. A můžeme nastavit ještě měkkost okrajů. Můžeme pustit. Nebo pak máme ještě možnost dát opačně. Takže jediný modrý monterky prostě zmizej, našedivý. A nebo pak tady máme ještě možnost upravit, kde tady vidíte rozsah ty modrý, co chcete. Když ji chcete zvětšit, posunout, takže tímhle způsobem dokážete nastavit rozsah. Rozsah barev, který chcete změnit. Takže ještě jednou. Tento efekt najdete buď to na levé liště, kde dáte nový a zde máte pod barvou, nebo přes editor, efekty, barva. A tady vám to skočí na tenhle ten začátek, ale vy to posunete o jednu stránku dál a tady vidíte selektivní barva. A nebo taky máte možnost dát efekty a tady byste si to napsali. Selektivní barva. A tady víc možností. Takže pokud se vám video líbilo, dejte mu like. Pokud by chtěl někdo podpořit moji tvorbu, tak na www.pinaclestudio.vojtvz.cz se dozví více. Mějte se, Honza.